drátu. No se bavili o... Ne, to záře. No a tak jen pojede kam, vole, na nádraží, nebo... No ne, ale že nemůžu jít pěšky, vole. Právě, že pěšky, vole, se dostali do celku, ne? A závaží, vole, já pověším ještě, vole. Abych, vole, když nás mítí pravá, ne, tak musíš, vole, nabrát. Všechno ti na to vlastně, no. Jo, no. Jdeš taky s náma? Já určitě. Peďáci, vole. To je to narvali, vole, ale to si mě použávat, vole. Kamaráde, chyba. Jirka, pele člověk, vole. Můžu vás se ti tam chov. Já to mám, vole. Rozdavač dělej, další. Kamaráde. Kokšoj mám. Co to je video, jak si ne? A co máte už někdo ten film? Máte. Nebo jak se jmenuje ten film vůbec? Ale duši. Nevíte náhra. Jak se jmenuje ten film jako? Jirko, To je, jak tam říká, kamaráde, chyba. Postel. Co? Ne, Postel se to, má, jmenuje. to je to YouTube, ne? Ale. Jirko, nevydáme A to je z nějakého filmu, nebo vole? Ty jsi říkal, že to je z nějakého filmu, Ne, ne? ty hovoru. Ty vole. Ale... Říkal, že to je z nějakého filmu, ne? No, postel. Postel se jmenuje. Postel bude brzo doma, teď. Co? Jdete ještě na to, Ne, no. cukru. To je vodka, ne? Aby jsme na to úplně ne. Desáček. Takový prošovák, jo. Čau, kučo. Ty Vekčiče, proč se tak rychle ožere vždycky, ne? Tyve, on byl u mě v práci, hned tam víš, jak volil litra úplně. Čeho? Vína, jako, víš co. A tak si myslím, že bylo to, co tady předváděl dneska. To alkohol nebyl, to. Tyve, to není možný, ale to s tím něco děje normálně. To by dělo. Má, Ale stavy, vole. to cítí tak nějak na to. Já nevím, no, tak řekni si to jako. Proč si to dal? tak, že vole, tam. Proč bych to dal? Tak teď plynu. Tak ne, dělej. No jo. Co blíky. Joker hade. Takže ještě takovou fajnou. To už volá dáně. Ne. Prdel, vole. Tak, Jo, ale